Kunovicích se fotily poslední snímky do nové knihy s názvem Koně pro krále. Ta se zaměřuje zejména na krásu koní při jízdách králů. Zachycuje ale i vztah jezdce a hrdého zvířete. Proto si fotograf Dalibor Gregor přijal pořídit fotky ze zdobení. Je to zaměřeno na zdejší region, na 4 obce, jako jsou Kunovice, Hluk, Skoronice a Vlčnov. Takže vlastně se objeví obrázky tady z těchto 4 obcí a vlastně jezdců a koní, když se zúčastňovali jiných akcí. Tím myslí třeba významnou křesťanskou pouť na Valis v Praze, kde dělali jezdci na koních doprovod samotnému kardinálovi. V knize fotky doplní svými texty Josef Iš a termín, kdy proběhne slavnostní křes, je už také daný. My počítáme, že by se měla křtít tady na jízdě králů v Kunovicích letos. Křest proběhne v pátek 20. května v 19.30 v areálu jízdy králů v Kunovicích. Pak bude následovat předání královské koruny novému králi a královské besedování u cymbálu.